Pane Bartoši, dobré odpoledne. Dobré odpoledne ze sněmovny. Jak by na to dnešní hlasování Evropského parlamentu měl reagovat český premiér? Tak ta situace, která vlastně díky evropskému nařízení ze srpna problematická v České republice, se prostě 5 měsíců neřešila. A už od minulého týdne, kdy vlastně se na veřejnost dostala zpráva legislativců Evropské komise, které zcela jasně hovoří, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu ve své pozici, tak ty možnosti jsou tři. Buď to je tedy holding Agrofert tak zdravý a ty dotace čerpat nebude, dokavať je Andrej Babiš premiérem, nebo Andrej Babiš by se musel celého holdingu reálně zbavit, nikoliv pouze papírově, a slovenský registr konečných vlastníků hovoří o tom, že Andrej Babiš je stále majitelem Agrofertu, a nebo třetí možnost, nemůže být premiér České republiky. Tam moc míst jako situací, kde si může vybrat, není. Není na to příliš brzy? Přece jenom, sám jste říkal, že to stanovisko právníků Evropské komise uniklo, není to tedy nic oficiálního a šetření Evropské komise ještě neskončilo. No, ona otázka spíš je jinak, jestli na to není příliš pozdě. My jsme už v srpnu vstoupili do debaty s jednotlivými orgány pod ministerství. Řešili jsme to ze SZIF a Česká republika vůbec nijak nezareagovala na to finanční nařízení, které je prostě platné. Ministr Toman na svém prvním výjezdu dokonce snad i hlasoval o tomto nařízení. A my jsme řešili, jakým způsobem se vyplácení dotací v České republice budou řídit po tomto přísnějším nařízení. A žádná odpověď nebyla. Až teď vlastně, až bych řekl skoro trochu alibisticky, před jednáním Evropského parlamentu pan Babiš poslal dopis komisaři Oettingerovi, kde říká, že ty problémy bude řešit. No, takže ty problémy zde evidentně jsou, a od srpna, což je 5 měsíců, se vláda Andreje Babiše, sám premiér, ani na interpelacích k tomu prostě nějakým způsobem nepostavil, a teď nově tvrdí, že to je jakási kampaň před evropskými volbami, což já prostě odmítám. Evropské právní oddělení pod Evropskou komisí, to je prostě stovky legislativců, rozhodně nevedou nějakou kampaň proti Andreji Babišovi. A v tom Evropském parlamentu proto hlasovala i velká část poslanců z frakce ALDE. Takže pokud 434 evropských poslanců tvrdí, že Andrej Babiš je podle této legislativy ve střetu zájmu, no tak asi to nebude kampaň. Dobrá, pojďme prosím teď odstoupit od toho konkrétního případu Andreje Babiše do obecnější roviny. Tak jak tedy reagovat v obecné koncepční systematické rovině na tu změnu finančního nařízení, která platí od srpna? Co je nutné, aby Česká republika udělala? Tak my jsme teď, když se vlastně dostala i ta zpráva, z které bude vycházet Evropská komise, tak jsme poslali, já osobně jsem poslal dopis na čtyři orgány pod třemi ministerství, aby skutečně neuzavírali smlouvy, protože SZIF už uzavřelo další smlouvy, kde ještě teda nedošlo k proplacení, takže teď peníze od platnosti toho nařízení neodcházely. Prostě nemůže tyto evropské peníze smluvně alokovat, ale to se mělo stát skutečně v momentě, kdy to stoupilo v platnost. Tady není ten nějaký čas na implementaci, to je evropské nařízení platné pro všechny členské země. A já jsem teď dokonce zase zaslech znovu, že to premiér, a potvrdil to jakoby pan Kněžínek, ale v nezávazném dokumentu, toto nemůže ovlivňovat. Pan minister Toman se setkal s panem Filem Hoganem po platnosti tohoto nařízení, jednal s ním o evropských dotacích, o evropském rozpočtu. A v tom dokumentu, který je v zápise se setkání, který prezentuje Evropská komise, tak je dokonce napsáno, že se to musí prodiskutovat s premiérem Babišem, protože premiér samozřejmě má vliv na dotační politiku. Toto prostě nejde, takže logicky, a bude to požadovat Evropská komise, a zaznělo to i z Evropského parlamentu, a řekl to i eurokomisař při včerejším jednání před hlasováním o té rezoluci, které proběhlo dnes, že Evropská komise nebude vyplácet peníze firmám, které jsou v holdingu Agrofert, pokud budou chtít čerpat evropské dotace. To jsou exekutivní kroky. Mě možná zajímaly ty legislativní, pokud z vašeho pohledu jsou nutné, protože Andrej Babiš, poslanci hnutí ANO, vám odpoví, všechno je v pořádku, protože je to v souladu s tuzemským právem. Konec konců i takové je stanovisko tuzemského ministerstva spravedlnosti, protože české právo mluví o převedení podniku, kde by mohlo dojít ke střetu zájmu, do svěřenských fondů, k čemuž v případě Andreje Babiše došlo, tak je nutné změnit tento zákon o střetu zájmu? Podívejte, to je linka, kterou rozjel pan Babiš, a bohužel v tom podpořilo i několik ministerstev, ale velmi chytře, protože oni neřekli, že tady neplatí evropská legislativa. A Česká republika se řídí vlastními zákony ve věci třeba dotační politiky vnitřní nebo výběrových řízení, s čímž tedy máme také zcela zásadní problém, protože v Čechách se udělují ve výběrových řízeních klidně zakázky firmám, které nemají známy konečného vlastníka, a vláda ignoruje ten požadavek, že by
příjemce jakýchkoliv státních peněz měl být v rejstříku, aby mělo být jasné, kdo je vlastníkem firmy, která ty peníze řádá. Ale tohle to je evropské nařízení. To je prostě platné. A tady není nějaká výmluva, ale česká legislativa to má vyřešeno jinak a podle českého práva. To byla linka, kterou Andrej Babiš zcela úmyslně nastavil veřejnosti, byla to ta jeho odpověď, ale podle zákona o střetu zájmu z minulého volebního období, já jsem v pořádku, ale tady se bavíme o evropské legislativě. Česká republika posílá do Evropské unie nemalé peníze daňových poplatníků, které následně jsou v těch jednotlivých programech v rámci dotací vypláceny tu na školu, tu na silnici, tu pro podporu malého zemědělství. Pán předseda, tomu já rozumím. Ptám se jenom na to, jestli v rámci uvedení do souladu s evropským nařízením je nutné měnit český zákon o střetu zájmu nebo ne. Tak to rozhodně není, prostě v rámci uvedení věcí do souladu je, aby lidé na vysokých funkcích v exekutivě, jako je pan Toman a jako je pan premiér Babiš, prostě nepodnikali ve věcech, kde jsou brány evropské dotace, nebo aby tyto dotace nečerpali. Takhle jednoduché to je. A pokud se ptáte na nějaké právní dopady, já jsem poslanec předseda Pirátské strany, já nejsem žádný soudce. Pokud Česká republika se ukáže, že tam byla i třeba nějaká trestná činnost, a my teď sledujeme kauzu třeba i na MMR, které má taky pod sebou. Ano, tak to mají řešit soudy, ale Česká republika má hlavně respektovat evropskou legislativu, pod kterou jsou podepsáni naši zástupci, kteří jsou v evropském, kteří vlastně fungují třeba v Radě Evropy, v Evropské radě, jsou to naši ministři, je to náš premiér a je vidět, že Evropský parlament si myslí to též. Prostě požadavek na to, aby někdo dodržoval platný zákon, není požadavek na žádnou změnu stávající legislativy. Prostě zákon platí, je nad zákonem České republiky, jsou to jiné legislativy Evropské unie, kterými se musíme řídit, jako to bylo GDPR, které se tedy muselo legislativně upravovat. Ale tady to je naprosto jasné. Premiér Babiš nebo pan Toman prostě nemohou zároveň vykonávat své posty a zároveň mít firmy nebo ovládat firmy, z kterých následně benefitují. To je ten problém a ten mají řešit konkrétní lidé. Dobrá, uvidíme, jaké bude finální stanovisko Evropské komise a při vší úctě, pane předsedo, vy jste především zákonodárce, proto ta otázka na tvorbu zákonu. Ale zákon v tomto smyslu je platný, je to evropské finanční nařízení a Česká republika se jí má řídit, tady není žádná výmluva. Ivan Bartoš, předseda České pirátské strany, děkuji vám, hezké odpoledne. Děkuji, nashledanou.